Pacifikovat výtržníka v pondělí ráno po noci strávené sledováním policejní akademie nebo Robocopa není snadné. Karel je ovšem profesionál, který nebere žádného exhibicionistu na lehkou váhu a dává to velice aktivně najevo všem ve svém okolí. Tak jo, mladej, teď ti ukážu, jak vypadá denní chleba policajta v LS. Budeme se střelovat koťátka ze stromu. Hele, když bába řekne, cajte, sundej kočku ze stromu, tak ji sundám. Puzarák! A občas sundáme bábu, chápu. Máte poračeta, která se nepůjde na záchod! Ty úchyl vytrpaný! A co nameruješ, Puzarák? Jdeš do piče! Udělej něco, bojím se. Cajk, mám to pod kontrolou. Vytrpaný!